Hele čau, dneska se budeme bavit o temné stránce Discordu. A proč? Já upřímně nevím. Jakož si víte, na Discordu není žádné omezení pro nosový obsah. Takže je jeden z problémů z mnoha dalších. Většině uživatelů Discordu je také pod 18 let, takže se zde vyskytují predátoři. Dalšími problémy je CPčko a rasismus. O CPčku se nechce úplně bavit na YouTube, ale o rasismu se ještě pobavíme. Rasismus se na Discordu dostal do tak blbé situace, že se doslova zde zakládají další KKK kluby a další rasistické celé skupiny. A jak jsme vlastně na Discord přišli? Stal se populární, když byla karanténa za COVID-19. Tím pádem ho skoro každý měl. A je to tak dobrá stránka, že všem zůstala až doteď. Discord byl poprvé vydán v roce 2015 před 9 lety. Discord tím pádem zanedlouho už bude slavit 10. narozeniny a už se snaží bojovat i s těmi predátory a hnusnými věci na Discordu. Toto je jenom připomínka na to, že se toto stále na Discordu nachází a tohle bude asi konec videa, tak čau. A jestli se ti video líbilo, tak nezapomeň zanechat like a odběr, moc mě to podpoří.